závod jako první zubíková kategorie Z. Držíme ji všichni palce. 3, 2, 1, start! A kapka právě odpadla. Tu závodnice ukupí dvě nezavodněné hadice vedení typu B. S napojenými proudnicemi, potom je rozvine na vzdálenost asi 40 metrů, kde proudnice odloží na metu. Pak bude muset kapka překonat dvoumetrovou bariéru, ona jako žena může za pomocí žebříku. Pojď, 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 dávej to, dávej to! Katka je za bariérou, teď ji čeká takzvaná překážka pneumatiky, kde proběhne 10 kusy, jich tam vůbec 10. Pojď, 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 daj, daj, daj! Pojď, Kačo, pojď! Osobního auta, pojď, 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 a přenese je na určenou vzdálenost, tam je odloží na vyznačené místo. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď! Dávej! Dávej, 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 pojď! Pojď! Pěkně jdeš, pojď! Kanistry má za sebou, teď čeká Katku hadice C, tu si vyne ve vzduchu na jednu ruku do kotouče. Pojď! Jdu! No a mezi tím Katku teda máme na startu a poprosím, aby se připravovala Malchárková Radka a taky Izvorská Ninesa, která poběží hned po Radce. Ale motej, motej! Toč to, podavej! Pojď, motej, motej! Pojď, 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 pojď! Motej, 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 motej! Holky startují co 5 minut, pánové, vy potom budete mít startovací čas co 3 minuty. Ale Miro, pojď to! Pojď, motej, motej, pojď! Takže závodě 2 minuty, 5 sekund, zatím stále svinuje hadice, ty puce. Jakmile to udělá, tak potom bude transportovat figurínu. Pojď, pojď, vdechni, pojď a pojď. Urvi jo. A přenesíme určitou vzdálenost pro ženy. Je tam vzdálenost. Pojď, pojď, tahej, pa, tahej. Dobře. Tak to do toho, už jenom výběh na Vaňkův kopec, který má jenom 250 metrů převýšení, jenom 50 metrů, takže rozum zadní. Pojď, pojď, pojď. A pohodu, Kačí, pojď. Pojď, dobře, pojď. A pohodu, pojď. A klidu, pojď. Klidu. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Kačí, to dáš. Pojď. To zvládneš. Dobré. Jedem, rozpustí to, jedem. Pojď. Záver. Pojď. Pojď. Zatím 2 minuty 58. A připravuje se nám na jistě na start. Balkárku. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, dávej, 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 dávej. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, soucet na to, pojď. Pojď. Jdeme, jdeme. Pojďme, pojďme. Jdeme, jdeme, pěkně jdeš, pojď. Drž tempo, nezastavuj, nezastavuj. Pojď. Nezastavuj. Pojď. Nezastavuj. Tichý, nezdávej. Pojď, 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 pojď. Dáš, dáš. Pojď si pro to, pojď. Dávej, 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 dávej. Pojď, pojď. Nezastavuj, nezastavuj. Pojď, pojď. Drž si to tempo. Pojď, pojď, pojď. Nezastavuj, nezastavuj. Pojď, nevzdávej to. Klídečku, pojď. Pojď, pomáhej si na ty nohy, pojď. Pojď. Dýchej si pěkně, pojď. Pojď, klidu. Dýchej, dýchej, dýchej. Dýchej fest, pojď. Půjde. Pojď, dýchej. Dýchej. Kulce, pojď. Pojď, já jdu důle. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Běž. Dávej, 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 dávej. Zaber! Zaber! Jdeme, jdeme, pěkně. Pojď. Pojď, vylezeš to, pojď. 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 Jdeme, jdeme. Pomož si rukama, Deo. Pojď. Pojď. Dávej, dávej, dávej. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pojď, Kači, ještě kousek. Pojď, to dáš. Dávej, dávej to, dávej to, dávej to. Drž si ten
ten krok. Pojď! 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 Dávej, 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 dávej! Pojď! Radka je na startu. Valtardová Radka je na startu. Pojď! Pojď! Dávej, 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 dávej! Pojď, ještě kousek, pojď! Zvládneš to, pojď! Pojď! Pojď, pojď! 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 30 metrů, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď! Kus to rozjet! Kus to rozjet! Pojď, pojď! Pojď 20 metrů, pojď! Pojď, finish, pojď! Pojď! Dávej, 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 dávej! Jako další, pojď, pojď, pojď! No pojď! Kousekači, pojď! Dávej to, dávej to! Pojď! Pojď, pojď, pojď! No pojď, pojď! Radnu škrok, radnu škrok! Pojď! Výborně, pojď! Pojď, židej, židej! Pojď, buchni potom! Výborně!